Čau Spartani, vítejte u nového pozápasového hodnocení, které jsme dnes odehráli v Liberci. Nejdřív se podíváme na první půlku, jak vypadala, a potom na druhou. Máme těsně po zápase, prohráli jsme 3-1, takže jsme teď na kolikátým stále sedmým místě. Ten výkon od začátku byl naprosto nijaký. Ten první poločas byla z naší strany jako velká nuda. Tam se neodehrávalo absolutně nic. Dopředu jalový, dozadu to hořelo jako prase. A proto jsme taky, si myslím, ve výsledku zaslouženě prohrávali na konci prvního poločasu. Přesně tak. No. Tam to posral kdo jiný než Uroš, že jo? A potom i bohužel teda Nica, no, který šel dřív, že si myslel, že to bude centrovat před bránu. Malinský, myslím, vystřelil, no, byl z toho gól, takže taková hrubka i Nici, ale zase ten aspoň teďka poslední dobu podává dobrý výkony na rozdíl od Uroše, že jo. Uroš to zastihl úplně jako na jedničku, to bylo výborný. Bohužel do druhého poločasu se jako nic nezměnilo. Pokračovali v tom, co hráli předtím, což jsou klasicky nějaký nakopávačky nikam. Možná horší ještě. Možná i horší. Bohužel přišla situace, kde se posuzovalo na videu, jestli bude penalta nebo nebude penalta. Byla penalta, což byla blbost. Naprostá blbost. Tam určitě pochybil rozhodčí, jak hlavní rozhodčí, tak i ten, co byl video, hlavním, jako v tom přenosovém voze. Přesně tak, no. Tam jako... Nicméně dobře, no, byla penalta, prohrávali jsme 2-0. Jenom když jsme u toho pochybení rozhodčích, tak taky měl Kačara bajit ven. Ten měl dostat žlutou druhou za ten faul na TTH. Ano, a Hansko možná červenou. No. Možná. Jako ze strany rozhodčích určitě špatný utkání, opět. Opět, protože tyhle samý rozhodčí akorát jsou prohozený teďka, tak pískali i Baník, kde zase měli být Baníku vyloučený dva hráči. Takže prohrávali jsme po penaltě 2-0. Nicméně i tak z ničeho dali jsme gol. Ložek dal gol na 2-1 a začali jsme trošku makat, konečně, v tom zápase asi poprvé, tam byl nějaký pohyb. To asi jo, no. A tak jsme jako do toho trošku vlítli, nicméně stejně nás vypnuli třetím gólem. Opět naprosto nesmyslný bránění tam. Jako stačilo, kdyby třeba aspoň trošku skluznul Uroš a třeba by ten míč jako zabránil. Nemusel ani skluznout, začal natáhnout nohu. A nebo ji nestahovat, no, on ji tak jako jenom tam dal. Aby se neřeklo, no. Takže z pohledu obrany šílený utkání opět naprosto, jo. Tohle nepředvádí obrana nejhoršího týmu ani v lize, to co svedou borci ve Spartě, jako. Tohle je fakt jako hodně špatný výkony, taky ta obrana se skoro každý zápas točí, jo, takže tam není žádná možnost nějakého sehrání nebo takhle. No, jako v Liberci se hraje vždycky blbě, ale aspoň, co jsme tam hráli naposled, tak se vyhrálo, že jo. Aspoň, když už ne fotbalové, tak se to nějak urvalo prostě bojovností nebo takhle, ale dneska to nemělo vůbec nic. Ne. Trávník naprosto neviditelný. Stále. Opět, prostě žádnej přínos pro ten tým. Tetech samozřejmě, když nastupuje od začátku, nic. Marný. Jo, nic. Měl tam velkou šanci, šel tam zase jeden na jedno. Klasicky neproměnil, že jo? Klasicky to nedal. Plavší s Ložkem, no, Ložek dal gól, ale jako jinak taky nic, jako. Že jo? Plavšič dobrý, běhá, fajn, ale finální fáze taky nula, že jo? Když centr na nic, do střely nejde, takže k ničemu. A tak, abychom museli vyjmenovat všechny, tam prostě nikdo nezahrál. Takhle je to všechno. Dobře. Předtím aspoň, že když nastupoval Kanga, ještě teda, když je teďka zraněný, tak aspoň on dokázal občas něco vymyslet, prostě něco předvíst navíc, ale dneska prostě absolutně nikdo. Prostě celý mrtvý, nikdo
se ani pořádně nesnažil, až teda trošku potom, když jsme dali toho góla, jinak nic. My doufáme, že se vám dnešní hodnocení líbilo a budeme jenom doufat, že se ty výkony a celá ta situace zlepší. A budeme moc rádi, když nás budete sledovat na Instagramu, na Facebooku, dáte nám like tady, nějaký odběr nebo koment, napište nám, co si o tom myslíte vy a do příště se mějte pěkně. Čau.